Takže mám co? Ale slyšíme se? Prosím. Máte velké štěstí, že se můžete zúčastnit tak neobyčejné události, jako je volba papeže. Ale nebude to žádný suchý závěr velkého domu na náměstí ve Vatikánu, ale ukážeme vám, co se děje za červenými závěsy. To jsou sami velcí. Já volím Martina 69. Já volím Zdenka 8. Já volím Zdenka 8. Já také volím Zdenka 8. Martina 69. Já volím Zdenka 8. Já volím Zdenka 8. Já volím Martina 69. Já volím Martina 69. Já volím Zdenka 8. Jak jste si mohli spočítat, co by třejší z vás to udělali, je to remíza 5-5. A protože neexistuje jiný způsob, než souboj jedna proti jednomu v rugby, tak jdeme na to. Staří kluci. Nemaj holku. Nemaj holku. Strašně mluvil jako holka.